Modernizujete prodejní prostory. Chcete změnit umístění nebo provést výměnu chladících či mrazicích boxů. A kvůli změně odvodnění kondenzátu musíte zavřít a rozkopat podlahy. Nechcete raději zkusit akovakuové odvodnění? Náš inovativní systém odvodnění kondenzátu z chladicích či mrazících boxů nevyžaduje zásah do podlahy, je flexibilní a jeho instalace a údržba je snadná a rychlá. Chladící či mrazící boxy se flexibilně napojí na sběrný box volně položený na podlaze. Box nepotřebuje žádný spád a je možné ho kdykoliv vysunout a zkontrolovat. Vedle boxu je umístěna malá řídící jednotka, která hlídá hladinu kondenzátu a řídí jeho odsávání. Na jeden sběrný box je možné napojit až 8 chladících jednotek. Sběrný box je rovněž mobilní. Je napojený na nerezové potrubí, které lze v budoucnu jednoduše přemístit. Vypouštěcí ventily zajišťují odvod kondenzátu potrubím do tiché vakuové stanice. Ta vytváří v systému podtlak a vypouští kondenzovanou vodu do odvětrané gravitační kanalizace. Systém pracuje zcela samostatně, ale v případě potřeby ho můžete nastavovat, kontrolovat a manuálně ovládat fyzickým tlačítkem nebo dálkově z mobilní aplikace. Systém akovakuového odvodnění je kompaktní a flexibilní. Není závislý na stavebních úpravách a jeho instalace je rychlá. Je bezpečný a jednoduše udržovatelný. Uzavřený systém zajišťuje samočistitelnost a nezatěžuje okolí hlukem. A co je nejdůležitější, v porovnání s úpravou gravitačního systému ušetříte značnou část nákladů. Ako, we care for water.